blaho zde se kdo se rozhodnou slyšet. V několika aspektech se stavím zprávu o původu svého. Původu. Materiální existenci jsem si naposledy zajistil v továrny na výrobu autodílů stožováním sámerně, neboť tato skutečnost ostře kontrastuje s představou současného zůstovního člověka, jímž nejsem. Protože jsem zdisponován pozemskou myslí, tedy myslí velmi omezenou, vhled do mého původního pozemského záměru mi byl s určitostí odhalen naživé letest mého pozemského fejku. Událo se tak zdela mimo rámec současné moderní spirituality za prostých okolností v prostém stavu vědomí během jednoho dopolední pracovní směny ve fabrice na autodoli. Pracoval jsem z termoplastového lisovacího stroje jako ostatní stchlapy v monterkách trýštku odoleje. Vyjímal jsem chodové výrobky z otevřeného lisu velikosti menší lokomotivy a zase lisa výral. Pamatuji si živě, že mi ve sluchátka stchne náhodou pávrej nejle skladba s píři s naším názvem Skifali z posledního Bonda. Pozoruhodná kompozice. Ve dveře lisu se automaticky otevřeli a já v nejmu viděl na místo obvyklý z dvou místů. Čtyřdílné lisovací formy jiné místo. Opis tohoto místa se vmíká pozemskému jazyku. Viděl jsem místo ve vesmíru výzkumnou stanici. Rozehlou a nesmírnej složíte konstrukce. Gigantické plošiny físu vzná ramena vysoké budovy nepozemské architektury. Dva nejvýraznější aspekty. Vše bylo v odznínost oranžové barvy. Bytosti, které jsem viděl, mi byly slovu vřelostí a nadšeným tolik blízké, že jsem poznal, že se dívám na svůj pravý domov. Mám v oštíst slzy pokaždé, když ty na tento zážitek vzpomenu. Stelý prostor byl proct optimismem a radostí zobjevování. Poznal jsem, proč jsem na zemi a že jsem na zemi dobrovolně. Mým úkolem byl výzkum pozemského jeho vědomí a všeho, co se týká života v takto materiálně omezené reality. Mohu zkoumat lidský strast stejný jako lidskou radost
lásku vždy nenávist, nebo pouze zrnko písku. Vše se vždy ta a prospěje stejným dílem, neboť cokoliv bude zkoumáno obyvatelem zemeň. Výzkum všeho stoje tři aspekty. Hřejvá existence a sounáležitost, to, které bylo z celé místo ponořeno, nepřipoušteli z podstaty festi sebe nepřijetí. Jedná se o fenomén, jenž nepřipouští existenci Boha vždy dokonce náboženství. Bůh ve vesmíru není řešen, stází pro něj důvod existence. Vedle nepopsatelného, strvajícího, pulzujícího, živoucího pocitu. Štěstí zbytí, které zažívá každá bytost na místě, které jsem viděl. Symbol pro než máme pozemské slovo. Bůh neskistuje. Dokážete si představit takové duševní rozpoložení. Dnes cítím nemalý soustit s naším pozemským údelem na zemi, kdy se snaha o prežití snouby se silným znepokojeným sestavem planety případné z celého vesmíru, tedy i se sebou samým, sám jsem tím prošel. Poslední aspekt. Zemej není charanet, není planetou. Jak jsem sám byl dlouhá léta přesvědčen, je místem výzkumu stejné jako celý vesmír. Závěry. Neumím to vysvětlit. Ale viděl jsem, že na onom místě štas není. Termoplastový vstřikovastý lis se přede mnou zase zavřel. V rukou jsem vršel jeden z hotových výrobků, jenž byl náhle a podivej stízy a velmi nedokonalý. Já zůstal paralyzován neznámým postitem. Přes jen to má všestno smysly. Jen to teď nevidíme, aby náš pozemský výzkum nebyl kontaminován nepozemským vědomím. Až se vrátím, budou výsledky. Jejist, že hlavní souštastí je mé došťastné pozemské nazírání na realitu všeho. Přeneseny tam někam do databáze výzkumné staniste v jiném světě. Zároveň nemohu potvrdit následující, že ze stejného místa byli na zemi vyslání všichni, kdo zemi žijí. Název a lokasti místa, dle zabarvený se samozřejmě, nabízí Mars
avšak ani to nemohu potvrdit. Zároveň se ovšem nabízí dedukce, že z jiných míst byli na zemi vysláni všichni, kdo na zemi žijí, žili a budou žít. Každý věma klukovský údiv, se kterým teď nahlížím, tenhle svět jsou hlavní zvouždastný výzvu a zároveň pro mne zásadným zdrojem životní energie s jejímž masivním úbytkem jsem se dosud potýkal. Údiv nad ním, že jsem nejspíš nesmrtelný a že jsou další místa ve vesmíru, kde je život. A nejen v podobě bakterií. Naše svoboda je nekonečná a nepředstavitelná. Souvidející dotazy. Smrt, vesmírné testování, inteligence, funkce planety Zemi.